Dobrá, ty jsi sama. No nevím, to je nějaký. To dělá farební dráte. To malu, ať se nezvrkne vám ujedou. Teď mi na to dupne. Přátelé, dovolte, abych vás tady všechny teda uvítal při tomto slavnostním aktu při zavírání Labe. Zároveň bych chtěl poděkovat, že jste se tady v takovém hojném počtu sešli a chtěl bych vyjádřit přání, že snad se nám podaří všechen ten boj, který jsme tady realizovali s povodním Labe, že ho zdárně dokončíme a že v příštím roce budeme moci zase s klidným svědomím tu naši řeku opět otevřít pro další sezónu. Takže teď bych předal slovo tady Milošovi, aby taky něco pronesl a děkuji. Já už jsem tady takový inventář. Ano. Prej to beze mě nejde, ale asi by to šlo, je potřeba taky, aby nějaký nový mladý člověk se nastoupil za mě. Já jsem chtěl poděkovat dneska všem, kdo přijeli s lodí, protože já jsem ten průšvihář, který už má loď doma, protože tolik lodí asi na zamykání ještě nebylo, bylo to nádherný. Jo, takový množství lodí a počasí se nám vydařilo, bylo samozřejmě objednaný, jo, to děláme vždycky, akorát někdy se to nepodaří, dneska nás vyslyšeli, počasí se podařilo. A byla ta jízda byla nádherná teda, jo. A nebudu to zdržovat, protože máme tady pana doktora, ten má
vždycky nádherný projev a umí perfektně zamknout labe, tak doufám, že se toho zhostí zase s parádou jako vždycky a hold tu naši sezónu budeme muset ukončit. Takže, pane doktore. Tak děkuju za poctu a ve jménu všech těch šikovných lidí, teda, který tady organizují, dá se říct, za nás za všechny, tuhle fantastickou marínu, který jsou ochotni tomu dávat ty večery. A nebudu snad jmenovat, a který tomu dali to, že tady ta marína vůbec existuje, smekám. A je úžasný, že to má tu podporu vás všech a že si každý uvědomuje, že může taky vlastním dílem aspoň malinko přispět a věřím, že přispívá a bude přispívat. Proto tady tenhle úžasný kousek země existuje a proto jsme sem dneska rádi přišli nebo přijeli. Takže smekám. Věřím, že příští sezóna bude stejně dobrá díky přispění vás všech. Minule jsme si říkali něco o tom, že ten covid nás trochu trápil. Tohle je úniková cesta před nástrahama i před covidem. Nakonec do jisté míry i před tím, co se odehrává teďka na východ od nás a co těžko člověk může nějakým způsobem ovlivnit a kde si ambiciozní politici dělají nároky na to, aby manévrovali s lidma, kteří byli schopni se před nějakým časem dohodnout a žili bratrsky jako Slovani vedle sebe a teď se to najednou neumí, protože v tom je teda zevní zásah. Takže nevím, jak tohle to ovlivnit, ale věřme, že tak, jak po půl roce ten covid se vyvíjí, takže ho máme celkem pod kontrolou a věřím, že po této stránce už se nevrátí ta vlna v tom rozsahu, protože lidský rozum, i věda zafungovaly a tak snad chci věřit, ale nevím, jako jak se tohle vyvine, že i prostě ti, kteří manévrují s lidma, že dokážou být trošku rozumnější a že se to nějakým způsobem vyvine a že takováhle nádherná marína nebude muset být tím únikovým bodem, což jistě je, protože tady se prostě žije naplno bez ohledu na to, co se děje venku. A takže s připomínkou všech těch šikovných lidí, s přáním toho, aby jsme měli trochu štěstí k tomu rozumu, který je potřeba na všech stranách, tak aby i ten život měl smysl prostě proto, aby si člověk mohl užívat takhle krásných chvil, takhle krásných lidí kolem, který se tady setkávají. A budu se těšit, že to prostě při příštím otvírání bude situace o fous lepší po té stránce zevní, po stránce toho prostředí, který tady momentálně je a i toho štěstí, který tady je dneska, tak to snad ani lepší být nemůže. Je skoro škoda teda teďka zamykat, protože, ale věřím, že jako to bude pokračovat dál prostě i přes to formální zamykání a protože si vzpomínám, že když se to odemykalo, takže jsem musel být poučen, že se to odemyká na tu správnou stranu, tak teď věřím, že se podaří teda zamknout, i když, jak říkám, kdybych to teďka odemykoval, tak ty další dny ještě budou jistě krásný, takže prostě si to všichni užijete. Takže pro štěstí vás všech a smykám ještě jednou před těmi díky, kterým tady prostě dneska jsme. Pane doktor, já ještě než to zavřete, všimněte si, já nevím, jestli jste tady byli na posledním zamykání, tak takhle blízko jsme nemohli být. Bylo to na distanc a bylo to v mlze, takže opravdu je posun k lepšímu. Tak pojďte blíž. Jo, všimáte si toho, jo. Já jsem tady tak trochu navíc, ale... Tak a teď už to může zamknout, pane doktor. Takže dnešní datum. Takže ať se daří a pro štěstí vody, Labe, přírody a lidí kolem toho. Napkl tam.